Můj názor na lásku ve videu. Můj názor na lásku je takový, že já jsem šťastná a láska, ta pravá, se potká jednou za život. A ty by si měl člověk jako fakt vážit, protože ta je jako fakt nejdůležitější a nejhezčí na světě. Protože tu polovičku, kterou opravdu milujete, zažijete všechno krásný. Já jsem fakt šťastná a doufám, že budu pořád. Lidi, co říct o lásce? Láska je to nejkrásnější, co vás mohlo potkat. Máte ji? Máte ji tak jako já? Ne, každý nemůže být šťastný. Ale vy si to štěstí musíte najít sami. Takže byste neměli dřepet pořád u Facebooku a možná byste měli jít trošku ven a tu lásku najít, protože když už najdete lásku, tak najdete svůj smysl života a ono je to fakt nejkrásnější, co můžete pro sebe udělat. Protože láska je dar. Láska je krásná. Musíte o ní pečovat, aby vám vydržela dlouho a aby byla krásná. Možná si říkáte, že proč jsem vydržela dlouho s takovým klukem. Vydržela, protože tu lásku jsme obětovali. Obětovali jsme pro sebe hodně. A ty 2 roky, co jsme spolu, jsme to prostě vydrželi. Se nepodvádět a tak. Možná jsme se každý den hádali, ale to ke vztahu patří. Prostě pořád jsem žádala. Jenže žádala jsem protože ho miluju. A on žádal taky. Láska je o žádlivosti málo. Žádlivost tam nehraje skoro žádnou roli. Láska je něco krásného. Láska je, když můžete s tím druhým počítat. Láska je to, když je vám nejhůř, tak se máte o koho opřít. A láska je to, když je vám smutno, takže víte, na koho se obrátit. Kdo vás obejme, když je vám nejhůř. Partner s váma vždycky prožije kus života. A i kdyby sebe víc chtěl, tak nedokáže zapomenout. Já jsem si od lásky slibovala vždycky, že to bude takový, jo, jdi do prdele, sereš mě, najdu si jinýho. Ale to tak není. To si člověk představuje, že to bude takový. Že když člověk miluje, možná toho člověka pošle do prdele, ale pak toho bude strašně litovat. Bude to chtít vrátit zpátky. Někdy to jde, pokud i ta druhá polovička miluje. Ale pokud ne, tak se na vás vykašle. Dělat chyby ve vztahu je přirozené. Ale zase nesmíte přehánět. Buďte šťastný a najděte si takovýho partnera nebo partnerku, s kterou budete opravdu šťastný a s kterou ta láska vydrží na věky věku. Jako láska až do smrti, láska až za hrob, manželství, děti a láska. Obětovaná. Miluji svoji lásku. Krátkou. Miluji tě, Radku. Buďte šťastný.